Ahoj, vítejte u mého dalšího videa. V dnešním videu si otevřeme dalších 9 boosterů ze série Evolution z toho booster boxu. První video nebylo nějak moc extra slavný. Jedna secret rare karta exekutora, 2 holo karty. Zatím jsem byl zklamaný, takže uvidíme, co nám přinese teďkon tohle to druhý video, dalších 9 boosterů. Pojďme na to. Tak, první karta v tomhletom boosteru je Nidorino. Dále tady Slowbro Spiritlinka, Pokédex, Ponyta, Doduo, Staryu, Seal, Charmander, Machop v reverse úpravě a poslední karta v tomto boosteru je Electrode, který nemá holou úpravu, alespoň speciální abilitu Buzzup Thunder. Tak jdeme do druhého boosteru. By to teda mohlo být lepší. Zatím opravdu ten Evolution je pro mě katastrofa. Takže tady Kakuna. A tady Podku. Venusaur Spiritlinka. Weedle. Voltorb. Poliwag. Ghastly. Magnemite. Switch v reverse úpravě. A poslední karta v tomto balíčku je Ninetales, který má holou úpravu. Takže další holou úprava, super. A teď ještě EX Pokémona nebo Break Evoluce. Takže tady Ninetales v celý svý kráse, holou úprava, perfektní. Tak, jdeme na to. Takže tady Charizard Spiritlink, Charmeleon, Double Colorless Energy. Prostě třetí teď za toto buď, co jsme otevírali, takže to je super. Tak, Poliwag, Seal, další vodní Pokémon, Magikarp, Lightning Energy, to znamená blesková energie, Caterpie, Onyx v reverse úpravě a poslední karta v tomto boosteru Raticate. Sakra, co to je? Už chce EX Pokémona nebo Break Evoluce. Takže máme teda profesora Oka, Nidorino, Super Potion, Weedle, Machop, Tangela, Vulpix, Ohňová energie, Drauzee v reverse a poslední karta v tomto boosteru, furt jako nic, Electrode, který nemá holou úpravu. Ach bože. To je teda slabota. Pořád to pokračuje v tom trendu, který byl nastolený z toho prvního videa, že nemám EX Pokémona. Tak, je tady Venusaur Spiritlinka, máme Machoka tady dále, Super Podku, Staryu, Onyx, Vílí energie, Voltorb, Tangela, Ninetales, reverse úpravě, už ho teda máme v holo úpravě, jako takový. Poslední karta v tomto boosteru
Mewtwo, který nemá holoupravu. Tak to doufám, že ty X Pokémon jsou buď tady, anebo ještě tady, protože to snad není možný. Na speciálních setech se mě docela daří, i se dařilo předtím na Booster Boxu, ale teďko opravdu je to slabý. Takže je tady Koffing, Kakuna, Charmeleon, další ohní Pokémon Ponyta, Doduo, Pikachu, s nadváhou teda, Staryu, Onix, Profesor Oak v reverse úprave a poslední karta v tomto videu. Hurá, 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 a je to Brock Grid. Oh, Brock's Grid. Jako vážně 6 karet? Pokémonu nebo energii? A ještě ve full tartu? Tak to je hodně cool, ale 107. karta ze 108. Tak konečně full art, teda není to jak s Pokémon, ale to je pecka. Tohle je velká pecka. Takže máme aspoň supportera ve full artu. Takže super, nějaký malý obal asi na to. Takže takhle full artový trailer. Perfektní. Tak doufám, že už to bude jenom lepší. Takže je tady Pokérex, Kakuna, Potka, Magnemite, Pikachu, Machop, Weedle, Doduo, Pokérex v reverse úpravě a poslední karta v tomto boostru, Dewgong. Tady nemá holou úpravu. Dobře, tak ten Brock byl asi záchvěv, jenom takovej. Tak a pustíme se do toho dál. Takže máme tady další spreadlinku Charizarda. To znamená, že by to chtělo Mega Charizarda EX a nejlíp tomu ještě ve full tartu. Tak, je tady další Double Colorless Energy s otevírání. Machok, Sandshrew, Poliwag, Diglett, Seal, Nidoran, Rattata v reverse úpravě, poslední karta v tomto boostru, zasní stáže Beedrill, které nemá holou úpravu. Tak já doufám, že si to teda schováváme. Teď něco pěkného na poslední booster, nebo teda až na třetí a čtvrtou část tohohle booster boxu a budou se otvírat jenom samý pěkný karty. Takže jdeme do posledního boosteru v tomhletom videu. Takže je tady vývojová fáze Poliwaga, dále je tady full heal, jo, Porygon jsem poprvý, první Porygon, který tady asi proběh, jak si myslím. Dále tady Growlite, Nidoran, Vulpix, Sandshrew, Ponyta, Break Evoluce, první Break Evoluce, díky bohu, super, Starmie Break, doufám, že je dobře vidět, a poslední karta v tomhletom boostru je Farfetch. Nicméně, otevřela se aspoň Starmie Break, takže menší záchvěv. Tohleto video teď proběhnul, takže to je Starmie Break evoluce. Tak, dále tady Brock jako trenér ve full tátu, super, cool. A Ninetales, který má holou úpravu.
Takže já ti díky moc za to, že jsi slídnul tohleto video. Kdyby se ti tohleto video líbilo, nezapomeň dole kliknout na odběr, nezapomeň dole dát palec nahoru, nezapomeň komentovat, sdílet se s svými přáteli. A u dalšího videa, pokud mě zachováš přízeň, tak se uvidíme, určitě budu točit dál, takže mějte se, čaute.